dámy a pánové, dovolte mi, abych vás zde jménem celého realizačního týmu přivítala. Udělali jste mi velikou radost, že jste se rozhodli strávit dnešní den ve společnosti úžasné dámy herečky Kate Mulgrew, která stvárnila kapitána hvězdné lodi Voyager Catherine Janewovou. Věřte mi, že jste udělali dobře. A aby toho nebylo málo, setkáte se ještě s jednou úžasnou dámou, a to dabérkou Silvou Talpovou, která propůjčila kapitánu Janewové svůj hlas v českém dabingu. A teď již vítám na pódiu první dámu dnešního odpoledne. Ano. Ano, už to vypadá. A první dáma. Martin P. a předávám mu slovo. Já děkuji za slovo, Jeně. Jak jste jistě pochopili, první dáma nebo druhá dáma dnešního dne ještě nepřišla. Takže, dámy a pánové, vážené mezigalaktické druhy, po úvodu přichází další bod, pořadí druhý. Těším se stejně jako vy z tohoto okamžiku. Tleskám a klaním se, mám radost takovou, že mohu pozvat sem k sobě a před publikum herečku, dabérku a kamarádku paní Silvu Talpovou. A ještě vás poprosím, vezměme to opravdu rychle, dříve než přiletí taborská krychle. Takže já bych tady předal, ještě než Silva dostane slovo, tak já bych jí předal za nás, za všechny krásný obrázek, který namalovala Anka Vitková. Jestli je tady v sále, tak prosím o potlesk. Takže my tě mezi námi vítáme, přijmi prosím tady náš dárek a můžeme tady přejít té rychlé diskuzi. Prosím. Je všechno v pořádku? Není. Ježišmarja, co se stalo? Kávu. Hned. Ano. Promluvit tady do té inteligentní věci. Já jsem moc ráda, že jsem tady s vámi. Je to krásné zase vás znovu vidět po nějaké době. Martin už asi všechno řekl. Jestli se mě chcete něco ptát, což jsem říkala Martinovi, že určitě nebudete, tak samozřejmě můžete klidně učinit. Je v tom opravdu kafe. Voní hezky. Takže já bych jenom na úvod asi ještě řekl, že Silva Talpová není na akcích žádným nováčkem. Poprvé jsme měli možnost vidět v říjnu 2000 na prvním samostatném Star Trek Conu, kdy... Nepřipomínala ty letopočty, ale dobře. Nepřipomínala, no, já naopak mě by strašně zajímalo, jak vlastně dabér, herec, který jako dabuje Star Trek, sice asi pravděpodobně ví nějakých fanoušcích, ale jak se dostane k tomu, že najednou jede do cizího města mezi úplně cizí lidi a neví, co bude. No, složitě, asi každý jinak. U mě to bylo tak, že já jsem ani tedy se přiznávám, že jsem netušila, že existuje nějaký fanklub, protože jsme dabovali seriál, který v té době byl pro nás skutečně galaktický, protože spoustě slov jsme nerozuměli, nebudu to zastírat, my jsme se o tom bavili s jinou kolegyní, o které nikdo netušíte, že přijde, a měla stejný pocit. A vlastně přišel mi dopis. Přišel mi dopis o tom, jestli bych nechtěla přijet na nějaké setkání. Já jsem si říkala, ježišmarja, a čeho a co to je? A tak jsem na ten dopis, protože jsem slušně byla vždycky doma vedená, odpověděla. Napsala jsem dopis a vrátila se mi odpověď zpátky s pozváním a na konci bylo PS a prosím, nevykejte mi, je mi 18 let, David Vítek. A
to PS mě tak dojalo, že jsem vlastně to pozvání přijala a ocitla jsem se ve škole, to bylo v nějaké škole to bylo, a ocitla jsem se v jiném světě. První otázka, která zazněla tenkrát z publika, a to si pamatuju a na to nezapomenu, máte pocit, že jste se ocitla mezi blázny? A co jsi odpověděla? Že ne. Já už jsem si samozřejmě za ta léta, která tady Martin připomněl, zvykla a jsem moc ráda, že jsem... Je to tak? Já třeba nemám problém, když jste jeden. To nemám problém, to s vámi, s kýmkoliv jsem přesvědčena, dokáže hovořit, ale v okamžiku, kdy jste dva, tak už ne, protože v okamžiku, kdy se ozve ve 12. kapitole, v té 7. sezóně, jak on řekl, tak já se ztratím, to nemám šanci. Ale už jsem si zvykla a jsem hrozně moc ráda, že jsem si zvykla, protože jsem mezi vámi našla spoustu přátel, kamarádů, udržujeme stále kontakty a pořád o vás vím a pořád nacházím nové příznivce Star Treku. Taky ne. Je nějaký dotaz z publika? Tam vzadu se někdo hlásí, mikrofon už běží. Mobilní mikrofon Aleš. Dobrý den, mě by zajímalo, vlastně, jak jste reagovala na to, že máte dubovat takovýhle seriál? Já si na bezprostřední reakci nepamatuji, protože asi ze začátku to jsem to vzala jako každou jinou roli, prostě takováhle role, většinou se to dělá tak, že se ozve z režie, já ti ukážu, jak vypadá, a ona promluvila a já jsem si říkala, no ona snad má lepší hlas, než já to možná. A samozřejmě jsem zjistila časem, že se dubuje velmi dobře, protože nemá žádné daberské zlozvyky, nedělá. A pak teprve promluví, nedělá dubbingovou řečí, řečeno kaprcouvá, to je takové to... Ano, což v češtině musíte samozřejmě ozvučit, takže ten začátek byl celkem, asi bych řekla, běžný. Až posléze, protože těch dílů bylo hodně, tak člověk si na ní zvykne a pak už je to v takové fázi, že vlastně, když třeba v Čedigráci to točilo velmi intenzivně a točilo se i po sobotách a nedělích a pak bylo najednou volno, nějaké nečekané, a to si pamatuju, některým už jsem to říkala na některém setkání, že jsem vařila, že já to vařím, a jak jsem něco míchala v tom kastrole, tak jsem si najednou říkala, měla jsem utkvělou myšlenku, že jsem si říkala, Ježišmarja, neměla bych se podívat, co se děje na mostku. Dobře jsem přemýšlela. Takže jsem přemýšlela, jestli je to normální, a pak jsem se rozhodla, že jo. Nicméně to mi nahrálo na otázku, že když jsi se zamyslela nad tím, co se děje na mostku, jestli se tam neměla jít podívat, chtěla bys být kapitánem Janeway, nebo chtěla bys stát v čele takové lodi, vést posádku, která je ztracená někde a má vizi toho, že se dostane domů až za 70 let? Asi ne. Já nejsem asi ten vůdčí typ, já radši dubuju ty domovnice a uklízečky a bordel mama a tak. A samozřejmě vzhledem k hlasovým dispozicím a patrně taky i určitým povahovým rysům, tak jsem vždycky obsazovaná do rolí takových těch žen, které si vědí rady se životem. A někdy to je nuda, ale tady je velká zodpovědnost, to bych asi nechtěla. Děkuju. Tak další dotaz z publika má někdo, tam se hlásí. Korax. Tohle otázku už mi jednou někdo položil, že Davide? Ve smyslu tom, jestli se dívám na filmy, které dubuji. Moje odpověď tenkrát zněla občas ano, ale nikoli proto, abych se pochala, když použiju toho slova, které jste řekl vy, ale spíš pro korekci, proto jestli zjistím po čase, že je to dobře, že je tam něco špatně a tak dál. Taková ta hrůza, když pustíte televizi a slyšíte se, tak tam je tak po 30 letech přešlo. No a když jsme tak u toho dubbingu a o tom, že posloucháš nebo u čeho jiného samozřejmě, jestli to bylo dobré nebo špatné, tak mě napadá otázka, jaké je postavení dubbingu mezi herci. Jestli je to vnímáno prostě jenom jako práce odživa, jako děláme spousta z nás prostě jenom, a nebo jestli je to vnímáno umění jako herectví.
jestli je to na stejné úrovni? Já se pokusím to říct velmi stručně, protože to je téma, které, to by nás tady zastihla půlnoc, které zrovna se nějak víc v tom hrabe, v tomhletom tématu. Současná úroveň dabingu je katastrofální, dělám všechno pro to, a to říkám s plným svědomím, s čistým svědomím, aby se to napravilo. Protože pokud se to nevrátí do té roviny, která byla, dejme tomu předtím, asi před tou sametovou revolucí, tak to bude špatně, protože v okamžiku, kdy se zmocní všech pořadů dabovaných televizi pouze komerční stanice, které na to třeba nedohlížejí, když pravda, že některé už ano, ano, děkuji televizi Prima, tak... A pokud diváci nebudou tlačit zadavatele na to, aby ten dubbing byl kvalitnější, tak to půjde s ním z kopce. Nám se podařilo před 5-6 lety, přesně si už nepamatuji, zavést na JAMU předměty dubbingové herectví. Teď už máme i dubbingovou režii a úpravy českých dialogů a zvuk dubbingu, takže nám chybí jenom překlad. Kdybyste někdo chtěli, tak máme to jako předmět, který tedy jediný nevedu já, ten překlad, samozřejmě. A opravdu se proto snažím dělat všechno. V současné době si myslím, že to je spíš mezi herci vnímáno bohužel tím prvním způsobem, protože všechno je to děláno v hrozném časovém presu. Když máte rychle přeložit, rychle upravit, rychle nadabovat, rychle zrežírovat a smíchat, tak ta kvalita nemůže být odpovídající. Ale teď je to apel na vás. Pište těm televizím, že chcete kvalitnější dubbing. Martine, hlídáš mu čas? Já hlídám čas, děkuji. Teď jsem byl instruován, máme spoustu času ještě. Výborně. To ovšem neznamená, že se nebudete ptát rychle, tak rychle. A nikdo se neptá. Já bych se zeptal. Tam se někdo hlásí, ano. Aleš vidí líp než já. Hanka se chce zeptat. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jestli když takhle při té práci máte čas, tak je tu postavu trošku nějak uchopit, a jestli třeba takhle divová vás nějak zaujala, jestli jste zdá si, že jste ji oblíbila, a jestli máte nějakou oblíbenou postavu vůbec z jiného dubbingu, co jste dělala, jestli vám nějaká postava zaujala. No, já jsem vlastně na část vaší otázky jsem už odpověděla, protože skutečně, když je to film, tak ta postava vás třeba zaujme, ale ten film se dotočí a už se nikdy nepotkáte. Takhle se vlastně s herečkou, s postavou potkáváte tak dlouho, dokud se nenatočí všechny díly. Takže ten vztah je určitě jiný, protože já dneska jsem to paní Kate říkala, že vlastně znám každý pohyb její tváře. Já jsem četla samozřejmě z jejich očí, co bude dál a kde promluví, protože to se dá. To s časem, když tu herečku vidíte tak moc dlouho, tak pochopíte, jak dlouhé dělá pauzy předtím, než promluví potřeba po položení otázky. Takže ten vztah je tam velmi úzký a velmi blízký. A vysněnou roli, já jsem kdysi říkávala, že je to ta bílá myš v kresleném seriálu. Nikdy jsem ji nedabovala, ale teď se mi poštěstilo se mi být víc kreslených postaviček, ale poštěstila se mi autíčko. A autíčko se jmenuje Izzy a je to nejmenší ze všech autíček, které v autíčkově žijí. A když jsme se s kolegou domlouvali na obsazení, tak on se do mě podíval a říkal, to je jako fakt, jo? A protože on je úplně malinký, jak chodí teprve do školy. A pak jsme dělali test, protože chodili kolegové a vždycky jim to někdo pustil a říkal, kdo to je, kdo to nebo je. A není to zkreslované, protože se to dá samozřejmě technicky zkreslit. A nikdo to nepoznal, tak to mě hrozně těšilo. Autíčko je milé, krásné, to byla, myslím si, že se mi splnil sen. Doufám, že čeká ještě nějaký další, ale zatím o něm nevím. Ukaž nám autíčko. Já to bez obrázku neumím. Tak půjdem, obrázek. Ale ty jsi narazila na to, že vlastně za dobu práce na Voyageru, kdy vlastně jsi si s Kate budovala nějaký starý vztah nebo něco máš, jako víc znáš, jste v kontaktu s kolegy z původního dubbingu, fungují nějaký vztahy mezi kolegy, s kterými jste dubovala? Je to problematické, protože tím, že vlastně dubbing se kdysi dělal tak, že lidé, kteří byli v dialogu v dubbingu, my byli na plátně, tak tam museli ti dva herci spolu být, aby vedli dialog. Pak se, a to začalo s Dallasem,
který se pekl hodně rychle, takže se začal vysílat každý den. A co si budeme namlouvat, dneska se na to díváme, jak se na to díváme, ale byl to v té době fenomen, protože to byl první seriál. Tak tam se začalo takzvaně vytáčet, to znamená, že přijde jeden herec a vytočí svoji figuru, někdo na něj už mluví česky, někdo na něj ještě mluví anglicky, nebo podle tedy provenience filmu. A takže se vlastně s těmi kolegy nepotkáváme, což je hrozná škoda. Samozřejmě, že ten první systém byl naprosto šílený v tom, že jsme tam trávili neuvěřitelné množství času, protože to se dabovalo pokud možno kontinuálně, takže třeba jste v některé scéně nebyli, tak jste seděli a čekali a pořád si kouřili tenkrát a povídali si, takže ten kontakt byl bližší. Ale dnes v podstatě já přicházím do studia, většinou kolega, který je přede mnou, tak už byl trošičku rychlejší a odchází, takže se v podstatě moc nepotkáváme a všem nám to chybí. Takže je to velice osobnělá práce už teďka. Tak. Tak, honem něco veselějšího. Tady je dotaz vepředu. Já bych měl takovou otázku, je z celého seriálu nějaký dialog nebo monolog, který prostě nešel a musel se dělat na několikrát nějaká ta technická záležitost, co vyslovit, prostě nešlo přes jazyk? No, přemýšlím, kolik A4 těch poznámek by bylo. No skoro všechny, tam těch technických termínů to bylo naprostá katastrofa, to se samozřejmě opakovalo mnohokrát. Martin se mě právě ptal, jestli nemám nějaký takový ten šuml oblíbený, nebo který si pamatuju, ale to se nedá zapamatovat, protože to z vás vypadne v tu chvíli a řeknete prostě něco naprosto šíleného. A mně se dost často stává, že to řeknu, nevím, že jsem řekla něco špatně. Takže toho byla opravdu spousta. Toho bylo hrozně moc. Spíš vlastně paradoxně naopak, si díky tomuhle tomu více technickému seriálu, řekla jsem to kulantně, pamatuju na takové ty momenty, kdy vlastně byly scény ne na lodi, ne ve strojovně, ne na můstku, třeba jak vysadili kapitána a Čekoteje na té planetě, která byla podobná Zemi, epizoda, no, kolikátá, no. A byla tam taková ta spíše intimnější situace, kdy on ji připravoval nějakou vanu a takové ty věci a tak, a ona tam tenkrát, jsme se všichni těšili, s Lubošem Ondráčkem bylo v noci, jsme to točili asi 12:30, tak jsme říkali, konečně to bude o něčem lidském, hůra, já jsem se těšila nejvíc, protože mi tam ty city přece jenom chyběly, a pak byl střih a oni byli negližuje a ona měla pyžamo, sice se stojáčkem, ale pyžamo. Teď tam byla taková ta scéna, určitě si na to všichni pamatujete, protože vás to muselo taky zaujmout. A ona se dlouze na něj dívala, on vyčkával, a byl to hezký chlap, že jo. Tak jsme se na sebe dívali a ona pak s tím něžným výrazem řekla, Čekotej, myslím, že bychom měli diferencovat dimenze našeho vzájemného vztahu. Smáli a tu smyčku dotočili a začali jsme točit znovu, tak se do toho ozval Tuvokův hlas, tehdy Alešem Jarým mluvený Tuvok, který tam nějaké zapíknutí a bylo tam kapitáne, okamžitě se ozvěte, takže nakonec, to se nikdy nevrátil. Konec romantiky na Voyageru. Tak, další dotaz, někdo tam se v podruhé hlásí. Ještě zajímalo, vy jste říkala, že vyučujete spoustu vlastně předmětů. Zajímalo by mě, který je vám nejbližší? Myslíte z těch, co učím? Aha. Ono je to těžké takhle přesně odpovědět na vaši otázku, protože to muzikálové herectví, které já učím, že vedu ateliér muzikálového herectví, tak zabírá největší objem mé práce. S tím jsem nejvíc, s tímto předmětem. Takže to bych řekla, že je takových 60%. A z těch dabinkových disciplín, pokud jste měl na mysli tady tohleto, tak nedokážu to oddělit. Pravda je, že nejvíc mě trápí úpravy, protože to je složité na učení a složité na skoordinování toho týmu, protože když ti posluchači přijdou a mají udělanou stránku nebo minutu toho dialogu, tak tam máte vlastně herce, studenty, kteří to zkoušejí nadabovat. A ještě u toho bývá student režisér, takže pro mě tohle je nesmírně vyčerpávající, protože to musíte vlastně všechno koordinovat a nedej bože, když tam sedí zvukař, který není zkušený, taky student. Ale samozřejmě nejvíc mě baví asi to herectví, protože k tomu mám zaprvé nejblíž
A za druhé je to asi hodně kreativní, tahle disciplína. Tak a já bych se v souvislosti s tímto zeptal, jestli máš nějakou vysněnou dubbingovou divadelní filmovou roli, kromě Bílé myšky a Bílého autíčka. Ne, to autíčko asi splnilo všechna moje očekávání. Já teda čekám, že ještě někdy něco přijde a že se nestane taková věc, jako se mi stala nedávno, že tam byly dvě myši a já jsem se těšila, ani jedna nebyla bílá. A režisér mi říkal, hele, jsi tady tahleta. A já jsem říkala, ta, co má ty kalhotky nebo tu sukínku? A on říkal, no ta, co má ty kalhotky. A až jsem si četla scénář, tak jsem zjistila, že jedna se jmenuje Buda, druhá Pes. A on říkal, a tu druhou mluví, teď nevím kdo, ale některý z kolegů muž. A já jsem zjistila, že ho ty postavy přehodil. A tak jsem se bála zeptat, tak jsem říkala, skutečně mluvím tu v těch kalhotech? A on říkal, ano, skutečně, a dělají jako kluka. Tak jsem se říkala, režisér, maminka a paní Vrátná mají vždycky pravdu, tak jsem ji nadabovala. Tak, další dotaz, pomaličku nás začíná tlačit čas, takže... Tak jde tam, kdo uloví mikrofon? Evička běží, ano? Dobře běží, hezky běží. Děkuju, já bych se chtěl zeptat, jak jste se konkrétně k dubbingu dostala vy, která byla vaše první role, jak na ní vzpomínáte, a jestli z celé té škále historie všeho, co jste nadabovala, je nějaká konkrétní, na kterou si vždycky třeba vzpomenete při nějaký situaci, nějaká, která vám opravdu uvízla v paměti? Je, to bylo otázek, teď možná budete muset mi připomínat. My jsme měli předmět dubbing ve škole, sice jsme ho moc neměli, ale ve čtvrtém ročníku pan režisér Mesány si nás vzal do studia, takže tam jsem vlastně poprvé stála před mikrofonem. Byl to krásný zážitek, protože pan režisér je velmi specifický, bylo mu přesvědčeno 81 let a je stále báječný. A on byl specifický v tom, že on, já jsem řekla nějakou postavu, to bylo tenkrát, samozřejmě ta technologie byla velice primitivní, ale to tady teď nebudu rozvádět za těch dalších 10 let, jestli si vzpomenu. A já jsem to řekla, ty repliky, a on udělal, zamnul si ruce, což byl jeho charakteristický rys, a povídal, tak, a děvče si to řekne ještě jednou. A děvče nevědělo, jestli bylo dlouhé, krátké, dobře, špatně, nevědělo nic. Když jsem mu to asi za dalších 20 let vyčítala, tak jsem mu to potom už přestala vyčítat, protože jsem říkala, to byla ta nejlepší škola, protože mě vlastně donutil přemýšlet o tom, proč to musím dělat znova. Takže to bylo úplně první, protože když jsme tam seděli jako studenti a tam dubovali takový ti ostřílení dabéři, jak Radufek a Jura Tomek, tak jsme říkali, na tom nic není, to je úplně jednoduché. No, pak jsme si stoupili, zjistili jsme, že jako tak úplně jednoduché to není. A první roli si asi nepamatuju, protože to určitě bylo něco maličkého, protože tenkrát to tak chodilo, že se začínalo od těch malinkých rolí. A pak si pamatuju, že jsem dubovala nějakou maminku od dětí, přestože by bylo tenkrát asi 24 nebo 25 let. Ale pan režisér Mesány se rozhodl, že se na to hodím, měl pravdu, protože to bychom se mohli spolu bavit o obsazování, o typech, protože já jsem vážila o 20 kg méně a tam ta paní na té obrazovce byla taková pěkně rostlá a byla taková rozšafná, ale pravda je, že k mému natyrelu to šlo, takže to udělal dobře. To byla jedna z prvních asi a pokud si vzpomenu, to vždycky, když přijde nějaký hezký film a těší vás, tak si asi vzpomenete v určitých situacích tedy na tohleto, třeba když se dubuje italský film, tak když člověk vidí někde fotku Říma, tak si řekne, tam se odehrávalo tohle a tohle. Ale asi to přichází s těmi filmy. Tak a úplně poslední dotaz. Kdo ho vyhraje? Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, říkala jste, že kapitánem Jamieho byste být pravděpodobně nechtěla, ale kdyby to bylo technicky možné, co aspoň dovolená ve 24. století? Pardon, nerozuměla jsem tak... Co taková dovolená ve 24. století, kdyby to bylo možné? Byl by tam replikátor? Určitě. Tak v tom případě samozřejmě ano, ale prosila bych osobního holodoktora. Při té příležitosti dovolte, abych vzpomněla na Přemka Přichystala. Přemku, zdravíme tě všichni, který ho mluvil. A určitě holopalubu, tam by se mi taky líbil. Takže já úplně strašně nenávidím, že to musím říct, ale... Tak já to řeknu za tebe, chceš? Tak to řekni. Dobře.
bylo mi velkou ctí, bylo mi velkým potěšením se s vámi setkat. A já se s vámi teď sice rozloučím, ale ještě neodejdu to až za maličkou chviličku. Přeji vám, abyste se měli co nejlépe, aby se vám stále líbily vaše oblíbené seriály a budu se moc těšit zase někdy na shledanou. A teď přijde malé překvapení, Aleši, připrav se. Jsi připravený. Já vám moc děkuji. Kapitán na můstku. Já bych si dovolila přivítat druhého kapitána na můstku, Kate Marlborough. Hello, Czech Republic.